Takže to vypadá, že se pár vesničanů z kmene Bahnar brzy přidá do CIDG. Dobrá zpráva. Dorazili jste tam akorát včas, Steve. Jo, jsem rád, že jsme je dokázali porazit. Překvapilo mě ale, jak moc čárlíků se tam v džungli potulovalo. To mě taky. Vypadá to, že chystají něco velkého. Myslel jsem si, že jsme jim zadky nakopali pořádně, když se posledně pokoušeli zaútočit tady na tábor. A taky jsme to dokázali. Rozkopali jsme jim prdel na kaši. Jo, ale vsadím se, že ze severu už přesunuli dost vojáků, aby ztráty vyrovnali. Vlastně by mě docela překvapilo, kdyby... se nepokusili o další útok, zatraceně! Zapte toho hajsla! Kurva, dostali se dovnitř! Mada! Jdu na to, co bude dělat! Jdu na toho, chlapi! Oni to mysleli vážně. Všem jednotkám, tady šestka. Přesuňte se ke vstupu do západního sektoru. Lezou odtamtud. Čekám tam. Konec. Myslím, že vnitřní perimetr je čistý. Teď to musíme uklidit a zjistit, jak se sakra dostali dovnitř. Já si myslím, že si prokopali tunel někde do západního sektoru. Joe, vezmi si pár vojáků a prolezte to na jich. Nute, ty máš severní část. Steve, jdi do západního sektoru. Joe a Nut se k tobě připojí, jakmile projdou své vlastní sektory. Já zorganizuju skupinky na prozkoumání zbytku základny. Tak do toho, chlapi, jedu. Hornstre, pohni prdelí, potřebuju, aby mě někdo kryl. Máš to mít, brácho. Jdeme. Či mrtvola. Vypadá to, že prolezli tudy. Musíme to zasypat. Řeknu to Rosenfieldovi. Šestko, tady Hawkins. Našli jsme vstup do tunelu, kterým jsem vlezli. Jdu dovnitř, zacpat to C4-kou. Příjem. Tady šestka, rozumím, Hawkinsi, ale buď sakra opatrný. Příjem. Šestko, rozumím. Konec. Hej, chtěl jsem to udělat já, Hawkinsi. Ty si vždycky vyžereš nejlepší práci. Sorry, Bronsne, budeš mít šanci příště. Jsem s tou C4-kou, jdu dovnitř. Na, tady máš, ale nevyhoď do luftu i sám sebe. Pěkně blbý místo na přestřelku.
Tady dám tu C4. Radši se vrátím. Tady bude za chviličku pěkný bordel. C4 umístěná. Můžeš to odpálit, Bronsne. S radostí. Oh.